ahoj. Tak toto je moje ranní rutina, slíbená, už ji možná slibuju přes rok, že ji natočím. A tak je to tady. Vlastně, když staneme, tak s Tomčem to vypadá přesně takhle. Tom stává si o 1,5 hodiny dřív než já, někdy staneme zároveň, někdy se hecnu, ale já jsem na sebe hodně laskavá po těch všech workoholických letech, takže většinou to vypadá přesně takhle, že Tom už třeba 1,5 hodiny pracuje a já si dojedu tu svoji ranní rutinku a oba dva to máme tak, že vstaneme, dáme si hydrataci, elektrolyty, nějaký rehydratační drink, suplementaci, ta, která je prostě vodnější na lečno, a potom si jdem zacvičit, potom jdeme do sprchy ledový a potom už se tak nějak jako rozplýváme každý na jinou stranu. Tak jo, jdeme na to. Jako první prostě stoupáme tady na tu akupunkturní podložku. Ještě toto není žádný tutoriál, jak dělat ranní rozcvičku, je to jenom pozvání k tomu, abyste si na sebe udělali ráno čas, tak jak jsem před několika lety začala já a už se přidalo hodně lidí a není to ani vůbec pozvání k tomu, aby se po mně něco opakovali, ale co se vám bude líbit, tak si zase vy můžete vnést do té svý ranní rutiny. Takže takhle procvičím chodidílka, můžete využít nějaký takový ten balónek s těma, jak se to jmenuje, s těma hrotama nebo obyčejný tenisák. Tady většinou začínám hlavou, pojďme si zakroutit. Na druhou. Velký ano. Tady vždycky vnímám, čemu říkám ano v tom svém dnu. Tak vás zvu, čemu chcete říkat ano každý den ve svém dnu. Ano sobě. Ano času pro sebe. Ano soucitu se sebou. Ano novým příležitostem. Synchronicitem. Ano sobě. Ano času pro sebe. Ano meditaci. Ano může to tak být. A ne? Tady vás zase pozvu. Se řekněte sami, čemu chcete říct ne pro tento den. Nemusím nic, můžu všechno. Tvořím si to, jak potřebuju. Ne zbytečnému tlaku na sebe, ne zbytečnému velkému očekávání k sobě. Dosaďte si tam, co chcete. V tom stomču takový vlnky, izolace. Tady vidíme to, je to páteř, to tělíčko, jak se navolní. Tak už spolu cvičíme. A do strany. Než na rychlost, tak se snažte vnímat to tělo opravdu. Jste s ním ve spojení. Můžeme dát izolace. Hlava na druhou. Hrudníček. Na druhou. Pánev. Na druhou. Můžete zpátky. 8. To už se tady tak jako kroutí rukama. V bocích zadupejte si. Zpřítomněte se.
občas, to vidíte možná na videích, sice je to zrychlený, tak já tak nějak chytu vždycky vlnu, tak se tak jako prostě zatancuju, protřepu, úplně se tak jako ujedu na nějaký písničce, když se mi nějaká líbí a potom se prostě napojím zpátky, takže si to užívejte, není to o těch cvících, je to prostě o tom naladění taky na ten den. Na druhou. Já dělám takhle rameno, loket, ruka. Mám takový taneční rozcvičky, jo? Až se ke mně přidá i Tomča, tak vám ukáže, že to má být statičtější, víc takový propracovanější, ale pro mě je prostě důležitý se naladit na ten den a trošku rozhýbat to tělo. Stavíme ještě toto, začínám. Hop. Teď. Výdech je dolů a budete nádech, úplně dokola a vydechnete to, jo, takže. Nějak se zase vykouzlíte nahoru. Kotníčky. Trošku se nakopu, šup. Jak kdybyste chtěli, kdyby tady byla židlička a vy jste přes ní chtěli takhle tou nohou obejít, měli byste cítit kyčle. Kdo má nějaký problémy, nekoukejte na tohle video, běžte za fyzioterapeutku, ona vám poradí, jak to personalizovaně na sebe máte mít, jo? Ale kdo se chce inspirovat, tak tady zůstává. Váha. Ujdeme trošku. Toto dělám, až jdu ze ledové spršky, ale Tomča to dělá už teďka, vám to ukážu. Proplácáte. Já to miluju, jak se ještě po té ledové sprše trošku lymfu. Hladíte směrem k srdíčku, obličej. Úplně tak jako s vědomím poděkuju. Vždycky říkám takhle děkuju nožičkám, hladím. Lymfa miluje tady to hlazeníčko, pohyb, druhá nožka, zadek, poděkuju, děkuju, jste v kontaktu s tím svým tělem. Tam si ještě tak viscerální masáž. Úplně miluju na tom ránu, že jste vlastně jako v kontaktu se sebou, jo, s každou končetinou. Kouknete na sebe do zrcadla, úplně se osvěžíte tou ledovkou, prohýbete se, poděkujete tomu tělu. Tak, no a pak co? Pak už začíná taková ta klasická sestavička, kterou vidíte každý den.
skoro každý den už 4. rok v kuse. Takže začínám. Nádech. Výdech. Kouknu. Šup, šup. A jdu. Down facing dog. Šup. Takový ťapiky, ťapiky. Takhle ťapiky, ťapiky. Šup, šup. Úplně vyjmejte tu hlavu. Nožky, jak se chtít protahovat. A přichází na řadu pravá. Tohle zvednu. A já ji dávám sem. A lopatky hodně držím jako nahoře. Hop. A zase dávám zpátky. Šup. Šup. A občas tu nožku jako tak propnu do dálky a úplně miluji, jak se mě protahuje takhle. To bříško, šup. A nožka. Pak ji tady nechávám vepředu a udělám takový šamanský pohyb. Jsem otočena tam a jdu hop, zpátky, hop a zpátky. Třeba několikrát, víckrát. Šup. Dozadu. Teďka občas tak jako udělám párkrát toto. A teď tady tou nohou tak jako ponožkuju na stranu, tak jako vyklopím a jdu na lokty. A zase, v každém tom zastavení a pohybu si se zastavte, navnímejte to tělíčko, poděkujte mu a prodýchněte. Buďte tam přítomní. Zpátky. A teď většinou udělám toto, šup, takhle jdu jako dozadu na zadní nohu, přední propnu a jdu zase zpátky. Teď. Tada! Ze začátku jsem to nedala, teď už to dám na zem. Chviličku vydrží. Ty kočičky. A jděte vždycky, budete to dělat na pravou stranu, všechno děláte teďka na pravou stranu. Ta nožka, toto, šňůra, zpátky. A pak budete i tak dělat úkrok stranou. Ten úkrok budete dělat, že pata je na úrovni vlastně pánve, takže si udělejte místo vždycky na druhé straně. Já si připadám jak ta, vždycky ve Snídani s Novou, asi před 100 lety, když jsem se ještě dívala, jak tam cvičila ta paní vždycky, ne? Tak si teďka takhle připadám. Ještě si koupím takový ten mikrofon a doladím techniku a záběry a řeč a bude to úplně do televize. Je kočička. Od zadku impuls nahoru, výdech, jo, nahoru. A teď má nejoblíbenější šup, nožka, levá k nebi. Fakt mě to baví, tyjo. A teďka jo, ta levá ruka chytá palec, hlavička se položí. A pravá ruka jde takhle jako v bok. Takže tam. Pata na úrovni pánve. No. A teď si úplně užíváte, kde všude to tahá, dýcháte do břicha. Jo. Se zase vždycky nějak zavlním. Jdu zase tak jako do toho pejska, hlavou dolů. Ťapiky, ťapiky. Dělám si takových pár vln. Pak tak jako skočím jak žabka. Takhle křížím ruce.
vytáhnu. Vytancuju. Jdeme na druhou stranu. Připravte si levou nožku. Nádech. Škorpion. Škorpion. Takhle ještě natáhnu tu nožku. Nožka dopředu. Šaman. Nebo ten, jak se jmenuje? Takový ten skin. Počkej. Mečíř. Rytíř. Ne. Ninja. Ninja. To vidět, že jsme naprosto profíci v józe. Naprosto. Nový pózy. Ninja, mečíř. Tak toto není yoga, to je ranní rozcvička. Zase tak jako kymáci. Zase na levou nohu, nožku na stranu, šup. Na lokti. Zpátky. A jdu dozadu. Dozadu. Hop. Dozadu. Úplně miluji, jak jsem začínala. Všechno mě bolelo. Neměla jsem žádný rozsahy, protože jsem z toho tancování už byla dlouho. Než si to těličko se rozpomenulo. A teď, jak vlastně si ten každý pohyb můžete prostě víc užít. Je to víc prožitek než ta bolest. Ale i ta bolest k tomu patří trošku. Není důležité to dělat dokonale, ale konzistentně a posouvat se. Tady většinou toho sedí na tom křesle, takže má výhled. To vystřihnu. Ne, nevystřihnu. Perfektní. Perfektní výhled. A za palec. A druhá ruka v bok. Držíte jako to stehno. Prostě kam došáhnete, uvějte si to hezky. A prodýchat bříško. Vyvlníte se, naruze se. Šup. Zvonky. Skok. No a teď přichází takový poslední blok, pak odcházím do sprchy. Šup. Hodně nepropadáte se v lopatkách, to je důležitý.
Já mám chronický zánět v zápěstí, jsem vyhazovala neteřinku 1 léto, úplně jsem si odvařila tady to levý zápěstí, takže mě to úplně nepouští, ale prostě kolik dáte, tolik dáte. Takže jsme tady. Já to nenazývám těma správnýma názvama, jo. Je to prostě u nás brouk. Teď tak jako zastavíme vždycky s Tomčou a jdeme šup a otočíme. A otočíš. Na pravou je to větší balada. Tavička vydrží a potom jo. Zvednu, přitáhnu nožky k hrudníku, jednu spouštím, druhou dávám takhle v bok, trošku si to prodýchám, ale miluji tu studenou zem. A na druhou. A zpátky. Šup. Šup. Tak jako chytnu ty nožky a tlačím je dolů, taková žabička trochu. Zkuste si prostě uvolnit tu pánev, trošku s ní pohnout, trošku se do ní nadechnout. Jeli se máme, že se takhle můžem protáhnout, už se zakolíbejte. No a pak občas dělám ještě blbiny, nebo už to ukončím takovým rituálkem, já vás naučím. Když mám prostor, tak ještě dělám toto. Jakože jdete do takového... Už jsem všechno zapomněla. Už jsem stala trenérství dlouho. Šup. Šup na druhou. Šup. Hlubinky. Baví občas se podívat na nějaký momentový video. Třeba hop, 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 hop a na druhou. Si jen tak jako hrajete, to tělo ví, co potřebuje. No, každý si tam může už protáhnout, co chce. Potom ještě most občas zkouším. Tam se učí lotos, takže ještě toto. No. Jo, ještě s Tomčou děláme toto, to jakoby patří k takovým, no, k takový sestavičce, kterou jsem vám teďka ukazovala. A to poslední. Tak to se můžeme propojit úplně každý ráno. Ještě teďka tak jako vyjíždím nahoru, většinou tady svítí sluníčko. A já vás pozývám k takovému jako ukončovacímu rituálku, vždycky pro sebe. A tady si takhle dáte ručky na čelo a pozvete, já pozvu, vy si pozvete taky, co si přejete. A vždycky zvu třeba dobrý úsudek, soucit, láska, důvěřuji, miluji, děkuji, a jsem.
možnost volby, ladím vysokou frekvenci, holky ví z kurzu. Tady na pusu. Slibuji si moudrá slova, láskyplná slova, soucit v komunikaci, dobrý záměr, i to mlčení a to ano sobě třeba často. A mám v tom srdíčko. Všichni jsme jedno, všechno je jedno. Jsme tady krátko na té plzeňské návštěvě, tak je třeba si užívat a prožívat ten přítomný okamžik. Je to všechno, co máme a děkuju. No, lásku sobě, lásku všem. Všichni jsme jedno, všechno je jedno. A může to tak být. Všechno. Děkuju, jsem vděčná. To je taky důležitý aspekt našeho rána, cítím vděčnost. Teď si můžete tam ten obraz lidí, věcí, prožitků, na co se těšíte. Děláme to několikrát a pokaždé si to můžete dosadit, co chcete. Já se tady někdy zaseknu, nebo tady se někdy zaseknu a představuju si a vizualizuju si ten den. Ten, kdo četl moje newslettery, tak ví ten rituálek, že na co se těším, toho třeba čeho se obávám, tak říkám ano, je tady obava, je tady strach, nepopírám to, prostě říkám tomu ano, je to tady, ale už si vlastně představuju a nalaďuju se na to, že už vlastně je po té situaci a všechno krásně dopadlo a vstupuju do toho celého dne s tím naladěním, že už je to vlastně všechno upečený a hotový. No a potom se s tomu opojmela. Teďka mám takhle tady. Nevím, jak to dlouho zní, ale tady s tou hudbou to úplně nebude slyšet. Můžete si svouknout svíčku, kouřit prostor, udělat si takové jakoby vstupní rituál do toho dne, že tady toto všechno jakoby je ono, ale být v tom vědomě. Nedělat to z té povinnosti, ale z lásky k sobě. Nedělat to ze strachu, že mě něco bude bolet a jestli to je moc nebo málo, jestli to je dokonalý nebo ne, ale užívat si to a prožívat si to, protože když si to užíváte, tak je to dokonalý. Když se moc snažíte to mít dokonalý, tak to je právě to, co vykazí celý ten proces vlastně. No a pak odběhnu do ledové spršky, tam si vás sebou nevezmu. A pak tam stojím před tím zrcadlem, na zrcadle mám napsaný usměj se. Ještě mrknu, jo, taky je rozdíl, jestli přijde přes to zrcadlo, hnedka začnete hledat vrhásky a začnete koukat, kdo co. A nebo jestli se poděkujete a mrknete na sebe a řeknete si, hej, dneska to zandáme totálně. No a po té ledové sprše následuje ta plácačka moje a já úplně miluju tam jenom stát a jenom jakoby, jak ty kapky stíkají, jenom to vnímat celý a být v té přítomnosti. No. Tak jo, tak mě dejte vědět, jestli se přidáte a jestli na to někdo kouká a můžeme se takhle ráno propojit aspoň v myšlenkách.